Takže čau, já jsem Rychlost 10.cz z kanálu GameX.cz a vítám vás u již druhého dílu ze hry The Sims 4. Takže jak vidíte, tady jsme skončili v minulém díle s naším Matyášem, jak si šel lehnout, když jsme ho dovytvořili. Takže tady máme takovýhle dům, ten jsem vám už ukazoval v minulém díle. Takže, jak jsem vám slíbil také v minulém díle, samozřejmě jak jsem také slíbil v minulém díle, tak už máte tohoto smíka v galerii, kde jsem 4 galerii, takže tam se ho bezproblémově můžete stáhnout a dát do své hry. Takže to už všechno máte a tadyhle už máme náš dům a teďko náš smík spí, takže ho necháme vyspat a tohleto video je již druhý teda let's play, jak jsem říkal. No a jenom bych chtěl říct, že v této sérii se budeme jako víc věnovat prostě, jak je to rozšíření do Sims 4 hurá do práce, tak tam budeme mít prostě určitě si dáme tu kariéru, co tam přidali, jak se za ním může chodit i do práce a vytvoříme si tady určitě někde i nějaký obchod časem, ať budeme mít nějaký peníze a tak dále, prostě budeme se tomu víc věnovat a tak i také únik do i také tomu hernímu valíčku únik do přírody. Takže ho necháme vyspat a teď vidím, že má kritický hlad. No, to se vyřeší, protože my rovnou tadyhle takhle dáme normální rychlost a rovnou, až se stane, jak se bude něco uvařit. Takže dáme mu, ať si uvaří makarony se sýrem, uvaří to na večírek, aby pak měl ještě jídlo na další dny, aby nemusel furt vařit. No, myslím si, že se nám v minulém díle ten smík opravdu povedl ho vytvořit, protože si myslím, že je dobrý. No a určitě, nebo ne základ, ale určitě mu musíme pořídit počítač, protože to je docela dobrá věc do domácnosti, no ale nejdřív si uvař. No a my to tady teda dáme režim stavby a trošku to tady poupravíme. No, tohle bych možná takhle dal k tomu. Tadyhle. Takhle. Jo, to vypadá pěkně. Takhle. A, takhle. Jo, to je dobrý. Ještě možná přišoupneme. No. No, takhle. A tadyhle bychom mohli dát nějaký jako stoleček. No, dveře, jasně říkám. Stoleček a dám dveře. To je zcela normální. Takže já si tady dám stolky, no dáme mu nějaký základ, uhlavené pracoviště, jako klidně, nebo tohle stojí 500 korun. Na to máme, ale jako chci nějaký počítač, jo, taky. No a jaký na to? Už máme na tenhle počítač. Ne. Budeme muset koupit tuhle kraxnu. No, ale tak mu zatím počítač kupovat nebudeme. To ovšem, jako, mně to nevadí teda, že nebudeme mít počítač zatím, ale určitě, až si něco viděl. Co to je? No tak to je hustý. No, takže určitě, ale až si něco vyděláme, tak mu tam dáme počítač. No, takže on se zatím uvaří a pak mu dáme, aby si vybral kariéru. Novář, to byl určitě expert ve vaření, no nic, tak. Bože můj, jdi pryč, ne, hned druhý díl a hoří. Jdi pryč, jdi z toho pryč, to je blboun, jdi z toho pryč, hej, jdi z toho pryč, bože můj, proč to chytlo, ty seš ale super chytrý, výborný vařič, prosím tě, jdi z toho pryč, uteč tam odsaď z toho baráku, bože můj, to je magor. Uhasit se. Jo, dobrý, jsme to dali. Bože můj. Tyjo, my jsme to dali. Ježišmarja. A schořilo nám papání. No to snad není možný.
Jdi se vykoupat, prosím tě, ty seš ale doveda. No nic, hold hořelo. To se nedá nic dělat. To se nedá nic dělat. 400 bude stát nahrazení blbýho sporáku. Proč jsem dal tohle? Nevadí. Tak OK, nahradit. 290 korun bude stát nahrazení pultu. Ty brďo, kamaráde, tohle byla drahá záležitost. Tohle už víckrát nedělej. Proč ses neumyl? Tak nedokážu umýt. Fakt. Matlák. No nic, nevadí. No jako ono vadí, no ale tak co se dá dělat. Umej se, pořádně se umej, prosím tě. Hlavně se pořádně umej. Umej pak podla. No tak to zrychlíme. Ty máš fakt velký chlap, no. To je blbý, to máš blbý, kámo. Neměl jsi zapálit dům? Svůj. No, nevadí. Umej to. Tak a teď už to prosím tě nepokať. Já bych tě o to strašně moc prosil, no, za další 14 korun v tahu. Jsme teda fakt náramně hodně vydělali. No nic, tak to uvař, prosím, a teď už bez větších komplikací. No jo, seš naštvaný, to všichni víme. Ježišmarja, on to uvařil. Budeme slavit. Náš syník uvařil první jídlo. No, takže náš syník uvařil první jídlo, to je úplně super. No, ne úplně, ale je to fakt super, že se mu povedlo uvařit jídlo. Co se mu stalo? A nic, tak papej. Pěkně papej. A my mu fakt budeme muset koupit asi počítač na hry. Protože nemá zábavu, jak se může jinak bavit. No ale vlastně už teďko na počítač nemáme, což je fakt super. Ale tak mu koupíme aspoň telku. Jestli teda na to máme. Na nějakou tu šunku určitě bude mít. No nevím určitě, ale snad budeme mít. Televize. Jo, koupíme tam s tučňáčkem. To bude rád. No, tam takovýhle stoleček. A teď mu tam koupíme super ultra doháje, kde to je tady. Super ultra super televizor. Počkej, to stojí 995, nevadí. Super televizor. Takže. Ovšem, ale až to tak si najde práci. Ať už příští den může jít do práce. Samozřejmě, že půjde do práce další den. No jo, ultra super mobil. No, tak jakou vybereme práci? Detektiv, lékař, vědec. Detektiv, pokud ano, je tato práce pro vás jako stvořená a poskytne vám spoustu výhod doplňující váš nezdravý životní styl. Pozor. Zpřístupněte si úbory jako policejní uniformu, kterou můžete nosit místo pyžama. Dejte svému dítěti za vyučenou, pokud dostane ve škole 3. Navačte mu vězeňskou uniformu a změněte jeho pokoj v celu doplněnou vězeňskými mřížemi. A ozdobnou bezpečnostní kamerou. Pozor, navíc se ji můžete sledovat pomocí jednostranného zrcadla. Pozor, no tak to je dobrý. Lékař, kdo by nechtěl být Počkej, já jsem to asi nedočet. Chcete se stát tím druhem policisty, který nemá nikdy skutečné volno? Pokud ano, no, dobrý, už vím, proč se mi to zdálo taky. Kdo by nechtěl být odpovědný za zdraví a život jiného syníka? Lékař, který bude úspěšně stoupat po kariérním žebříčku, bude odměněn různými zajímavými předměty, například chirurgickým světlem na stojanu nebo kostlivcem v životní velikosti, který oživí dětský pokojíček, a to není zdaleka vše. Bude si moci zpřístupnit vlastní lékařské oblečení a róbu pro pacienta, takže si budete moci hrát na doktora i doma. To je super, ale
Ten pracuje i v sobotu a v neděli a tak má jenom 18 Kč za hodinu. Tak, vědec. Všechny mozky, pozor. Jste hloubavý typ, který chce jednoho dne nosit alobalovou čepici na hlavě. Ano, to je určitě ten náš sníh. A vyzdobit svůj byt nádržemi s bublinkami, pardon. Vědec, který bude mít dostatečnou mozkovou kapacitu na to, aby změnil náš pohled na svět, si může zpřístupnit nové úbory, jako je kostým lovce UFO, nebo různé předměty, jako je stylová chemická laboratoř, umožňující vytvářet nové vynálezy a séra, které dostanete jako odměnu. Jo, to si dáme. To je přesně, se hodí k našemu snímkovi. Vědec. Takže 26 korun za hodinu. V úterý, no, jako za 24 hodin začneme pracovat a z pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek pracujeme, což je super. Co si chceš přečíst? Ne, pojď. Pachuť. No tak když neumíš vařit, no tak sledovat kanál o vaření. Protože neumíš vařit, kamaráde, tak bude sledovat kanál o vaření. Takže počkej, dovednosti. Co jsem chtěl? Tak se uč, kamaráde. Takže náš syník se tady učí tím, že se kouká na televizi, jak vařit. Nebo na program v televizi, jak vařit. To je opravdu super. Tak. Napjatý, jak to je napjatý? Uhašeno. Ještě už je po požáru. Mohlo to být i horší. No to mohlo, kámo. Když neumíš vařit, no tak to je horší pak, no. No nic, nevadí, stává se. No, ten pokoj bychom časem mohli přidělat jako pracovnu, to by mohlo být docela dobrý. Časem, až budeme nějaký penízky, že máme 299 korun a to jsme za to rádi. No, tak se uč, kamaráde, uč. No, super, z toho bych se úplně všechno naučil, jak ty jsi to vypnul, protože ty potřebuješ na záchod. No, tak si pak něco přečíst si něco. Co si přečíst? Číst Lucas Dark a stále se prodlužující řetěz nepravděpodobných náhod. To musí být super zábavná knížka. Tak si ji čapni. Hop. Tak čti. Čti. Co to bylo? Jo, že se něco učí jako vědec, jo. Tak to je super. Udělat 2 vědecké průlomy. Tak na to se těším. Jak bude dělat vědecké průlomy. Bože můj, proč to nedal do ledničky? Ach, já se z tebe po tento. No nic, ale mohl být ven, nebo to necháme až na příští díl. Počkejte. Heurek. Matyáš Rychl udělal svůj první vědecký průlom a zapsal si nápad na udržovat hybnosti. Pozor, udržovač hybnosti, jo, to je velice super. Více informací najdete v pokliknutí na tlačítko poznámek v horní části nabídky telefonu. Kde jsou poznámky? Kámo. Nekecal si. To nevadí. To neznám. To nevadí. Co je tohle? Hezká žárovka. Tak jo. To je super. Takže jo, já si myslím, že už tenhle díl ukončíme. Takže máte v popisku videa Facebook stránku, e-mail, na který můžete psát své názory a tak dále. A já se s vámi loučím. Čau.